Já, voják, vědom si svých občanských a vlasteneckých povinností, slavnostně prohlašuji, že budu věrný České republice. Budu vojákem statečným a ukázněným, budu plnit úkoly ozbrojených sil a budu dodržovat právní a vojenské předpisy. Svědomitě se budu učit ovládat vojenskou techniku a zbraně, připravovat se k obraně České republiky a budu ji bránit proti vnějšímu napadení. Pro obranu vlasti jsem připraven nasadit i svůj život. Tak přísahám! Tak přísaháme! Vojákyně a vojáci, blahopřeji vám k vojenské přísaze. Sloužíme vlasti! Tak dnes proběhla vojenská přísaha 409 vojákyň a vojáků. Z těch 409 bylo asi 32 žen, což je skvělé. Vlastně vojenská přísaha pro mě osobně znamená to nejvíc, protože lidé se rozhodnou na základě svého dobrovolného rozhodnutí vstoupit do armády České republiky. Není to jejich povinnost, je to na základě dobrovolnosti. A já jsem jim dnes říkala, že to, co udělali, to, že se sami rozhodli a dneska slavnostně složili vojenskou přísahu, je pro mě velká čest, ale samozřejmě pro ně je to velký závazek, protože odteď slouží státu a já doufám, a jak jsem měla možnost s nimi hovořit, že si to uvědomují. Já jsem se ptala několika vojákyň a vojáků jedné vlastně čety, proč vstoupili do armády České republiky, protože samozřejmě i mě to zajímá, já jsem za to velmi ráda, ale vzhledem k tomu, že i osobně jako ministryně obrany chci zvýšit motivaci, aby lidé vstupovali do armády České republiky a nejen jako profesionální vojáci, ale i do našich aktivních záloh, tak jsem byla velice zvídavá, proč. Mnoho z nich sdělilo samozřejmě vlast, ochrana, obrana. Někteří sdělili i to, že vlastně si chtěli zkusit ty přísné podmínky, které máme v naší vojenské akademii ve Vyškově, protože to je velice náročné na fyzickou zdatnost i psychickou zdatnost. A tady musím říci, že zhruba 10 až 12, občas až 14% vlastně to neudělá. A dneska jsme tady měli 409 vojáků, kteří to splnili. Kamičke! Tak teď se pojedeme podívat na cvičení naší vyprošťovací techniky, protože samozřejmě já objíždím jednotlivé posádky, abych viděla, co vlastně máme, co dělají a také, co je potřeba obnovit. Byli jsme součástí cvičení vyprošťování tanků BVP, což je jinak tunový velký rozdíl. Viděla jsem navijáky, opravdu ty lana, které máme, samozřejmě mé dotazy směřují především k tomu, máme jich dost, umí to vojáci. A vzhledem k tomu, že jsem byla informovaná, že tady vycvičíme zhruba 3000 vojáků, ať už profesionální, tak můžeme cvičit i civilní obyvatelstvo, tak já jsem naprosto spokojená. To, co jsem viděla, délka nebo doba vlastně vyprošťování tady BVP ze strany tanků T-72 trvalo zhruba 15 až 20 minut. Myslím si, že je to OK na ten terén, který tady je. Samozřejmě, kdyby to byl horší terén, tak to asi bude trvat trošičku déle. V každém případě již v letošním roce budeme zadávat BVP zhruba za 5 miliard a do dalších let chystáme opravdu velikánskou zakázku za 53 miliard obnovu celé naší pozemní techniky. Thank you.